Podle mého názoru tahle reklama patřila k těm podařenějším, ovšem ne všechny jsou takhle pěkné. Co by se vůbec dalo říct o úrovni televizní reklamy? Reklama v podstatě odpovídá na kvalitu zboží. Protože není-li kvalitní obal, kvalitní ambaláž, není-li kvalitní vlastní zboží, dost těžko může ta reklama to zachránit. Tady se jedná o výrobky, které jsou dobře adjustované, které jsou kvalitní svým obsahem, no tak taky ta reklama podle toho vypadá. Myslíte si, že reklama slouží víc výrobci a obchodu anebo zákazníkovi? No, v současné době většinou víc slouží výrobci a obchodu než zákazníkovi. Samozřejmě, že se tam najdou výjimky. Podívejte se, já bych vám řekl jeden takový příklad. V loňském roce byl na trhu Epavit. Tady dokonce v Praze byl ve výlohách a nebyl o tom moc velký zájem. Pak jsme uvedli 10minutový pořad o Epavitu a Epavit zmizel z obchodu. To je totiž tak, diváci, když vidí reklamu v televizi, tak samozřejmě tu reklamu spojí s televizí. A tak nepíší výrobci a nepíší obchodu, ale píší nám. Takže my z ohlasu diváckého z celé republiky víme, jak na reklamu reagují, jak se jim líbí nebo nelíbí.